Ahoj, tady je Anet. Já jsem jedna z koordinátorů Discoveru. Moc vás zdravím u dnešního webináře. Honzo Mrkni, jestli mě slyšíš? Slyším. Dobře, tak je všechno ideální. Já bych chtěla hrozně moc poděkovat hlavně Honzovi, našemu starému Discoverákovi, že si připravil pro vás dnešní webinář a Kristýně Králové, která ty webináře celé zastřešuje a organizuje. A všechny vás tady hlavně moc zdravím. Prosím vás pár organizačních informací. Nechte si vypnuté mikrofony i kameru, aby nám dobře běžel ten webinář, prohlížeč. Otázky a podněty můžete psát do chatu, Honza je tam bude sbírat. Jsme hrozně rádi, že jste se tady všichni dneska sečli. Webináře děláme hlavně pro radost a děláme je rádi, zadarma pro všechny, ale tím, že nám Discover letos zasáhla koronakrize, tak bychom vás chtěli moc poprosit, pokud máte tu možnost, o dobrovolné vstupné. Informace o tom, jak je možné přispívat, máme ve facebookové události. Já vám ještě hodím odkaz do chatu. My doporučujeme jako dobrovolné vstupné 3 eura, ale počítá se jakýkoliv příspěvek. Je to vlastně ten odkaz, který vám hodím, je odkaz na Slovenskou debatní asociaci, která nás zastřešuje a zprostředkovává ty dary. A já vás poprosím, abyste, pokud se rozhodnete nám tady přispět do kolonky křestní jméno, když budete dar posílat, uvedli Discover. My tam bohužel nemáme možnost dát poznámku, že to je pro Discover, tak aby SDA věděla, že to je pro nás. Ty dary nám umožňují dávat znevýhodněným studentům stipendia, aby se mohli zúčastnit letošního Discoveru a vůbec nám to umožňuje organizovat Discover a akce po celý rok. Ten dnešní webinář budeme nahrávat, bude se nahrávat vlastně i chat, tak doufám, že vám to nevadí. No a teď už dám slovo Honzovi. Jo, já děkuji za slovo. Já teda nejdřív možná vyzkouším, jestli mě slyšíte. Tak Aneto, jestli bys mě nějak jako potvrdila, že mě slyšíš. Mrkám. Mrkáš, super. A ještě bych teda zkontroloval, co vidíte. To je podle mě nějaký druhá část. Tak kdybychom řekla, co vidíš? Vidím tvůj obličej a tvoji prezentaci. Jo, a hejbe se prezentace. Hejbe se prezentace. Jo, tak to je asi jako úplně dokonalý. Tak to vypadá, že dnešní webinář teda bude moc proběhnout. Já vlastně, když jsem teďka přemýšlel o tom, o čem budu povídat a o čem ten webinář bude, tak mi došlo, že v tom názvu chybí jedno jako velmi důležité slovo a tím je demokracie. To znamená, že jako ten pravý název toho webináře je poměrně vznešený a je to krize, hladomory, demokracie a svoboda slova. A ten název ještě jsem vlastně dneska došel k tomu, že by ta přednáška potřebovala malý úvod, určité, jako, určité uvedení do kontextu, proč je vůbec relevantní, protože Když se zamyslíme nad těma slovama, tak krize jsou tady v podstatě od nepaměti, hladomory jsou tady také od nepaměti, demokracie se zdá a svoboda slova, to se zdá, že dneska už jsou tak zprofanovaná témata, která v podstatě nikoho nezajímají. A když jsem vlastně přemýšlel, jak ten webinář uvést, tak aby to dávalo smysl, abych vás jako navnadil k tomu tématu a proč to téma je relevantní i v dnešní době, Tak jsem vlastně došel k Francisu Fukuyamovi, který jako v nedávné době, nebo v podstatě před několika desítkami let, ale v podstatě ještě nedávno, tak napsal knížku O konci dějin, kde uvedl myšlenku, že dějiny už skončily a že v podstatě všechny důležité, že jako svět našel svoje ideální uspořádání a že všechno to, co bude po konci studené války, už bude v podstatě jenom variace na to jedno a to stejné téma. A podle mě to, co zažíváme v posledních letech, nebo i to, co zažíváme vlastně v dnešní době, a to, co hlavně podle mě budeme zažívat v budoucnu, je určitý návrat dějin. Jako dalo by se říct něco jako, že historie vrací úder. Protože když se zamyslíme nad tím, co se děje třeba i během dnešní koronavirové krize, tak vidíme ohromný vliv Číny. A ohromný vliv Číny spojený s určitým návratem totalitarismu. A je to něco,
s čím se svět jako dosud podle mě nesetkal, protože to, co se dneska děje v Číně, je pokus o vytvoření digitální totality, tedy něčeho, co tu v podstatě nikdy v historii zatím nebylo, ale jako co má myšlenkové kořeny velmi úzce spojaté s stejnýma jako ideologiema, které v průběhu 20. století a i jako mnohem dál v historii napáchaly spoustu škod. To téma je podle mě zajímavé i v tom ohledu, že když se podíváme na toho dnešního světa, tak můžeme i do velké části sledovat úpadek Evropské unie a Spojených států. Jo, že Evropská unie, tak to jsou takové rodinné setkání u psychologa, kdy se jednotlivé státy teda v podstatě jako vypořádávají se svými vztahy a se svými problémy z minulosti, a ve Spojených státech naopak můžeme vidět nárůst populismu vzestup Donalda Trumpa a tak dále, což taky úplně jako síle těch západních demokracií jako nedodává. Ještě ten úvod bude o Číně, ten zbytek přednášky trochu také, ale tam se spíš už pokusím věnovat jako být víc do toho tématu konkrétně. To, co je na Číně dneska ohromně zajímavé, je, že v podstatě to, co se dalo sledovat v minulých desetiletích, tedy jako velmi značná liberalizace toho prostředí, tak dneska přestává platit. Protože v podstatě s nástupem Xi Jinpinga se jako spousta věcí změnila a v momentě, kdy komunistická strana Číny získala se zaměřila na svůj technologický rozmach, to znamená, ona využívá umělou inteligenci, využívá poměrně jako dobré sledovací systémy, tak v podstatě myslích Xi Jinpinga a dalších členů čínské komunistické strany dozrál určitý sen o silné Číně. Jo? V podstatě, jako, jak známe to americké provedení Make America Great Again, tak to, co tak jako mnohem reálnější podoba je Make jako Čína Great Again. A to, na co upozorní jako různí lidé, kteří tu Čínu teďka jako velmi aktuálně sledují, je, že tam je určitý pokus o vytvoření digitální totality, která by byla kombinací Orwellova 1984 a Huxleyho The Brave New World. A v podstatě, pokud se to Číně povede, tak vytvoří jako autokratický stát, ve kterém jako by třeba nemohl existovat dissent, protože v podstatě, pokud dokážete sledovat kohokoliv, tak jako jakákoliv představa existujícího dissentu, tak jak známe třeba z 80. let z Československa, by vůbec jako přestala existovat. A to, co je podle mě i dneska na dnešní koronavirové krizi jako velmi znepokojivý, je, jak lze vlastně vidět čínský vliv, který se jako rozmáhá jako do celého světa. A to můžeme vidět například na Africe, kde Čína jako pomáhá hodně s výstavbou infrastruktury a jako získává si jako ohromný vliv skrze toto. A lze to sledovat například i skrze jako například růžkovou pomoc v Evropě a jinde. Tak doufám, že jsem vás teďka jako navnadil trošku, že jako návrat historie možná trošku vrací do hry, ten starý střet mezi jako demokraciemi a autokratickými systémy, a možná to vnáší jako pohled, který to může ukázat v úplně novém světle. Takže tady budou trošku motat papíry. A ta základní otázka téhle přednášky zní následovně. Vy si ji můžete tady přečíst. A zní, jestli jsou režimy, co omezují svobodu slova a další demokratické principy, efektivnější boj s pohromami. A to, proč jsem vymezil tu přednášku následovně, je, že je to podle mě názor, který se v současné době z médií dostává poměrně často. Jsou to výroky typu, že hyperdemokracie škodí a že bychom se u asijské velmoci mohli například inspirovat v boji se zvládání současné krize. A to, na co bych se já tady chtěl zaměřit, je, jestli by to byl dobrý nápad, jestli opravdu ta teze, která se tak často opakuje, že autokratické režimy mají výhodu v boji s pohromami,
protože můžou fungovat rázně, efektivně, nemusí se nikoho ptát, jestli to platí. Takže ta celá ta dnešní přednáška je vlastně jako formulována v této otázce. Tady můžete vidět fotografii čínského doktora a tady jako by se nabízela otázka, kdo jste o něm už něco slyšeli, kdo ne, ale protože ta první část přednášky bude spíše jako nebude úplně interaktivní, tak já vám to řeknu. Jedná se o čínského doktora Li Wenliang'a a je to člověk, který je velmi zajímavý, protože on chtěl varovat svět před hrozící epidemií koronaviru jako dlouho předtím, než to chtěla udělat například čínská vláda. A to, co on udělal, bylo, že on na konci prosince, kdy se situace ještě podle mnoha výzkumů dala velmi efektivně řešit, tak on varoval na sociálních sítích své kolegy před záhadným virem. To, co bychom všichni očekávali, tedy, že pokud doktor varuje celý svět, své kolegy, vládu a tak dále, před tím, že hrozí něco jako epidemie, pandemie, že tady je jako nebezpečný vir, který nikdo nezná, tak já sám za sebe bych očekával, že by tento doktor měl dostat nějaké vyznamenání, cenu. To se samozřejmě v Číně nestalo, a protože jde o zemi, kde neexistuje svoboda slova, a protože v zemi, kde neexistuje svoboda slova, tak by informace o nezvládnuté nákaze samozřejmě mohly ohrozit reputaci autoritativního státu, tak byl tento doktor zadržen policií a tím důvodem bylo šíření fám. Posléze byl donucen podepsat dokument, ve kterém prohlásil, že porušil zákon a že vážně narušil společenský řád. Tento příběh má přitom ještě velmi tragickou dohru, protože potom, co tento doktor podepsal všechny zmíněné teze, tak se navrátil do své praxe, do nemocnice ve Wuhanu, kde na koronaviru sám v 36 letech zemřel. Můžeme jít teďka trošku dál. A aby vlastně ta přednáška získala nějaký osobní rozměr, protože v té další části se budeme trochu věnovat číslům, budeme se tomu věnovat trošku abstraktního pohledu, tak bych vás ještě chtěl seznámit s touto doktorkou, což je příběh opět spojený se současnou koronavirovou krizí, a ta se jmenuje iFan, a opět je to doktorka, která působila v centrální nemocnici ve Wuhanu. A jí se stalo něco velmi zvláštního, protože všichni její pacienti měli příznaky chřipky, ale jí se je nedařilo léčit, což je jako poměrně zvláštní, protože samozřejmě chřipka není jako extrémně vážné onemocnění a léčit se dá poměrně snadno. Ona je proto nechala otestovat a v momentě, kdy dostala výsledky, tak to pro ní byl poměrně velký šok, protože v té zprávě stálo SARS koronavirus. A v momentě, kdy ona tohle uviděla, tak protože pochází z Číny, kde byla nemoc SARS rozšířena už přes 17 lety, a to poměrně masivně, tak ona zakruškovala slovíčko SARS, vyfotila to a poslala to ostatním doktorům ve Wuhanu. A mezi doktory, kterým to ona poslala, tak byl i Li Wenliang, tedy jako ten doktor, který to posléze rozšířil do celého světa, tu zprávu. Opět, jako to, co bychom očekávali ve fungující společnosti, je, že by tato doktorka za svůj akt měla dostat mnohé ceny a ocenění a všichni by se jí v podstatě měli klanět. A stejně jako v případě doktora Li Wenliang'a se to samozřejmě nestalo. A ještě ten večer tato doktorka stála před disciplinární komisí nemocnice, dostala důtku za šíření pomluv a za ohrožení stability. Lékaři posléze dostali zákaz tuto informaci dále šířit a dostali dokonce zákaz používat ochranné pomůcky, což je jako extrémní. A podle vyjádření této doktorky, lékaři, pokud chtěli se sami sebe aspoň trochu chránit, tak museli mít ochranné pomůcky tajně pod svými plášti. Tato lékařka před několika týdny vystoupila na tiskové konferenci
a řekla, že i čínské úřady zastavily ve snaze varovat svět před hrozícím koronavirem. A její osobní příběh je stejně jako v případě doktora Li Wenlianga velmi tragický, protože zmizela a aktuálně vůbec nikdo neví, kde se nachází. A tak to byla taková jako personalizace té otázky, které budeme v průběhu toho webináře věnovat. A ta otázka zní, jestli se jedná o zcela ojedinělé excesy, a nebo jde o něco, co je jako už ze své podstaty spojeného s autokratickými režimy. A protože samozřejmě epidemii koronaviru bylo v historii, na který by se tato otázka dala ukázat, tak jich jako v historii jako příliš, není to příliš prostudováno a příliš jich nenajdeme, tak bych se zaměřil na něco velmi podobného, na katastrofu, která má docela jako podobné obrysy, a to jsou hladomory. Žijeme ve světě, ve kterých spousta lidí trpí hladem a ve kterých se jednou za čas objeví rozsáhlejší hladomor. Když se ale zamyslíme, proč se tak děje, tak ta odpověď už nebude tak snadná, protože například v západním světě už mnoho desítek let je mnohem větším problémem obezita než nedostatek jídla. Co tedy jako v dnešní době, a tím myslím zhruba dobu od druhé poloviny 20. století, co způsobuje hladomory? A ta první myšlenka, která by vás možná mohla napadnout, je, že to je nedostatkem jídla. Že důvodem hladomoru je, že v podstatě na určitém místě není jídlo, a tudíž je to jako logický důsledek. Ale taková odpověď by jako jistě platila před dobu pro 15. století, jistě by platila pro 16. století, ale v dnešním světě už není úplně uspokojující. Jak totiž například píše Amartya Sen, což je indicko-bengálský nositel Nobelovy ceny za ekonomii, který se právě hladomorům věnoval během své jako dlouhodobé akademické praxe, tak hladomory nejsou závislé na množství vyprodukovaného jídla v poměru počtu lidí. Je tomu tak proto, že v dnešní době i velmi výrazné propady v produkci lze poměrně jednoduše nahradit lepším přerozdělením v rámci určité lokality nebo i globálně. To, co je klíčové, a možná to bude znít trošku právně, ale já pak ukážu, že to je jako pro pochopení toho problému jako extrémně důležitý, je, zda existuje možnost jednotlivce nebo rodiny nabít vlastnictví nad dostatečným množstvím jídla. A nabití vlastnictví to můžeme být buď tím, že si v podstatě jednotlivec nějaké jídlo vyprodukuje, vypěstuje, anebo že ho získá na trhu. A to, co Amartya Sen ukazuje na mnoho případů hladomoru z druhé poloviny 20. století, je, že člověk může být odsouzen hladomoru i v situaci, kde je kolem něho jídla dostatek. A to prostě proto, že mu není umožněno nabít vlastnictví nad tím jídlem, které existuje. Jak to bylo například v případě hladomoru na Ukrajině, kde bylo jako určitým skupinám obyvatel prostě odejmuto právo jako nabít vlastnictví nad touto komoditou. To, co je pro dnešní dobu typické, je, že i v případě, kdy produkce jídla v určitém regionu jako výrazně klesne a tím vzroste jeho cena, tak pokud je vůle toho režimu, který vládne, tak v podstatě může být skoro každý velmi jednoduše před hladomorem ochráněn. A to skrze například vládní programy, které mohou zaměstnávat potenciální oběti hladomoru, například stavbou veřejné infrastruktury, stavbou silnic, stavbou škol. A pokud je výpadek jídla a potravin opravdu extrémní, tak to lze řešit například i skrze mezinárodní pomoc. A právě ta snadnost předejití hladomoru, když se chce a když je k tomu dostatek informací, vedla k tomu,
že Amartya Sen napsal zcela jako klíčovou tezi, že ve fungující demokracii, kde probíhají pravidelné volby, kde existují opoziční strany, základní svoboda projevu a aspoň jako relativně svobodné sdělovací prostředky, nikdy nedošlo k většímu hladomoru nebo k velkému hladomoru. A to, co ta otázka, která se nabízí a která je celá klíčová, je, zda to je pouhá náhoda nebo zda to je příčinná souvislost. A na první pohled by se mohlo zdát, že prostě demokratické státy jsou bohatší, což vede k tomu, že jsou imunními vůči hladomoru prostě z tohoto důvodu. Když je někdo bohatá země, tak pravděpodobně tam hladomor nedostane i a bez ohledu na cokoliv. To, co tento argument ale do značné míry vyvrací, je, že absence hladomoru je typická i pro demokratické státy, které jsou jako velmi chudé a které jsou mnohdy mnohem chudší než státy naopak autokratické. A toto platí například pro Indii nebo Botswanu nebo Zimbabwe. To jsou chudé demokratické státy, kde hladomor během druhé poloviny 20. století nikdy nenastal. A naopak se podíváme na to, jak došlo k hladomorům ve státech, kde propad produkce jídla jako ve srovnání s těmito demokratickými byl mnohem menší a přesto toto ty autokratické státy v podstatě nedokázaly se s tím problémem vypořádat. A abych tady... Abych nemluvil čistě abstraktně, tak velmi dobrý případ je propad produkce jídla, který nastal mezi lety 1979 a 1984. A tady na tom slajdu můžete vlevo vidět demokratické státy Botswana a Zimbabwe, kde pokles produkce jídla dosahoval v případě Botswany množství 17%, v případě Zimbabwe dokonce o 38%. Což je množství poměrně velké. Naproti tomu, mezi autokratickými státy, které postihlo ve stejné době také propad produkce jídla, tak zde byl Súdán a Etiopie. A v obou těchto zemích propadla produkce pouze v rozmezí 11 až 12%, což ve srovnání například se Zimbabwe jako není příliš. A to, v čem je tento případ jako velmi názorný, je, že v Botswaně a Zimbabwe i přes tak extrémní propad produkce žádný hladomor nenastal. A naproti tomu v Súdánu a v Etiopii tak nastal hladomor poměrně razantní. A to, co se tady stalo, je, že Botswana a Zimbabwe jednoduše dokázali správně přijatými veřejnými politikami hladomoru předejít. A což je něco, co se Súdánu a Etiopii nepodařilo. A jedním z těch důvodů je, že kdyby vlády Botswany a Zimbabwe, kdyby se jim ta veřejná opatření nepodařila, tak by se dostali pod těžkou palbu opozice a tisku. Díky tomu by mohli prohrát budoucí volby. Což je něco, čeho se súdánský a etiopský režim vůbec obávat nemusel, protože ve státě, kde nemáte svobodné volby a kde nemáte sdělovací prostředky, které by mohly informovat proti vám, tak vám nic takového nehrozí. A to, k čemu Amartya Sen na základě i tohohle případu dochází, je, že mnoho hladomorů, například v Súdánu a v Etiopii, tak byly způsobeny spíše politickou imunitou, kterou diktátoři v těchto zemích mají, spíše než pouhým nedostatkem jídla, což je vysvětlení, které by na první pohled jako dávalo smysl. Když se nad tím předcházejícím případem zamyslíme, tak vidět spojení mezi demokracií a absencí hladomoru jako není příliš obtížné. Protože hladomory samozřejmě zabíjí miliony lidí a zabíjely v různých částech světa, ale jsou tady některé věci, které mají společné. A podle mě jako nejdůležitější z nich je, že nikdy nezabíjí vládce. K
králové, prezidenti, poručíci, generálové a tak dále, jako nikdy nejsou mezi oběťmi. A pokud v určitém státě neexistují svobodné volby, prostor pro necenzurovanou kritiku, pak tyto autority jako žádným způsobem nemusí čelit důsledkům svých politických selhání. A jedna z těch jako zásadních výhod demokracie je, že ona na druhou stranu negativní dopady hladomoru nebo jakákoliv katastrofy, tak ona je rozšiřuje také na vládnoucí vrstvy a na politické lídry. Což jim samozřejmě dává velmi silnou motivaci, velmi silnou incentivu těmto jako krizím předcházet. A to v podstatě za každou cenu. No a pokud je předítí hladomoru v moderním světě poměrně snadné a vy máte jako velmi silnou incentivu to udělat, tak to vede k tomu, co řekl ten Amartya Sen, že ve fungující demokracii, která splňuje jako nějaké náležitosti, tak jako žádný rozsáhlejší hladomor v podstatě jako nehrozí a nikdy nenastal. Přeskočím. A teďka budeme trošku konkrétněji. Když se nad tím zamyslíme ještě víc do detailu, tak to, co dělá hladomor takovou politickou katastrofou, není jen to, že by ti, kterých se dotkne, jako dál nevolili tu vládnoucí vrstvu nebo vládnoucí stranu, protože těch jako vždycky bude poměrně málo. Množství obyvatel v procentech, kterých se hladomor dotkne, tak to bude vždycky jako pár jednotek procent. A prostě pokud vás nebude volit pár jednotek procent lidí, kteří trpí hladomorem, tak vám to pravděpodobně volby neprohraje. Takže to, co dělá z hladomoru a z dalších podobných krizí jako politickou katastrofu, je, že je možnost, že se ta informace o tom, že někde probíhá hladomor, rozšíří mezi celou společnost. A toto samozřejmě může jako do velké části aktivizovat lidi, aktivizovat voliče, aktivizovat občanskou společnost, která v případě, že na určitém území probíhá hladomor, velmi pravděpodobně půjde demonstrovat proti nestarající se zlé vládě, která něco takového dopustila. A právě až následná veřejná diskuze, která je umožněna svobodou slova a svobodou tisku, tak může z osudu těch obětí udělat jako velký politický problém pro vládnoucí establishment, což je velmi, velmi důležité. A toto není jediný důvod, jako jediný důvod toho, proč ve fungujících demokraciích nenastávají hladomory. A protože svoboda slova, svoboda tisku je klíčová ještě z jednoho dalšího důvodu. A to je prosté šíření informací. V podstatě svobodná média, a v dnešní době může jít například také o sociální sítě, tak jsou klíčová proto, že šíří informace, které mohou být jako zcela podstatné pro potenciální potlačení hladomoru. A ve většině případů půjde o fakta, která mohou být navíc pro vládu velmi nepříjemná a které by každý autoritářský režim měl tendenci potlačovat. Může jít například o informace, že v určité lokalitě se snížil propad produkce jídla, může jít o informaci, že v určitá lokalita byla zasažena suchem, povodněmi nebo jako extrémní nezaměstnaností. A pokud i chudá demokratická vláda tyto informace právě skrze svobodný tisk, skrze sociální sítě, skrze média zaznamená, tak má velmi celou incentivu s tím něco dělat a má i potřebné informace včas, protože ve svobodné společnosti se lidé jako velmi pravděpodobně ozvou. Pokud se jde o autokratický režim, tak tyto fakta se k němu pravděpodobně ani nikdy nedostanou, protože ve sdělovacích prostředcích, na sociálních sítích a tak bude fungovat velmi silná cenzura, která tyto nepříjemné informace zastaví.
A to, co jsem teďka popsal poměrně abstraktně, také může být jako velmi konkrétně ukázáno na jednom konkrétním případě, a tím je čínský hladomor, který proběhl mezi lety 1958 a 1961. A to právě to je případ, na kterém ve srovnání s demokratickou Indií a Martiasem ukazuje ty jako rozdílné přístupy k řešení problému. I v této době, i zhruba v těch 50. 60. letech, byla Čína do mnoha ekonomických směrech jako lepší než Indie, která byla i v té době jako velmi chudý stát. Platí to pro mnoho ekonomických aspektů, ale pro jeden to jako neplatí vůbec. A to je právě schopnost předcházet hladomorům. A hladomor v Číně, totiž mezi těmito třemi lety, zabil na 30 milionů lidí, což je zhruba 10x více, než učinil poslední velký hladomor v roce 1943 v britské Indii. Tady je jako velmi zajímavé se podívat do detailu, co se v Číně stalo a proč to mělo tak katastrofické následky, jaké to mělo. A myslím si, že to jako zajímavý i z pohledu dnešní doby, kdy se něco jako velmi podobného opakuje akorát v jiných kulisách. Čína totiž v 50. letech zaváděla novou zemědělskou politiku, politika velkého skoku vpřed, a ta spočívala v masivní kolektivizaci zemědělství. A jak si jestli umíte představit, tak výsledky této politiky byly zcela tragické a bylo to v podstatě masivní fiasko. To, co se tady ale stalo a to, co bylo pro rozsáhlý hladomor absolutně klíčové, bylo, že si to čínská vláda po dlouhou dobu vůbec odmítala přiznat. Takže informace o jako nefunkčnosti této politiky se stala jako na velmi dlouhou dobu střeženým tajemstvím. A to platilo nejen pro nefunkčnost této politiky, ale platilo to i pro samotný hladomor. Takže v zemi, kde vám umíralo zhruba 30 milionů lidí, tak nikdo nevěděl, že probíhá hladomor a nikdo nevěděl, že je nedostatkem jídla. A to, co je na tomto selhání autokratického státu absolutně jako zarážející, je, že ten systém zradil i samotnou vládu, on zradil i sám sebe, protože samotná čínská vláda, tím, že se k ní nemohly dostat pravdivé informace o rozsahu neúspěchu té politiky, tak byla i ona sama do značné míry dezinformována vlastní propagandou a nedůvěryhodnými reporty o těch regionálních partajníků, kteří se samozřejmě ve svých zprávách snažili Číně a čínské vládě zalíbit. A to, co se tady bylo, to, co tady nastalo, bylo, že samozřejmě, že velké množství zemědělců, kteří nedokázali vyprodukovat dostatek jídla dle těch jako jednotlivých plánů, tak oni si byli vědomi svých vlastních problémů. To, co ale netušili, bylo, že stejný problém potkal všechny zemědělce v celé Číně. A v momentě, pokud jenom vy si myslíte, že jste nesplnil plán a myslíte si, že všichni ostatní ho splnili, tak samozřejmě nemáte jako příliš velkou ochotu to komukoliv přiznat. Takže vyplňujete nesmyslné a plešné reporty, které později jako posíláte centrálním autoritám. A to, k čemu absence svobodného systému a šíření informací v Číně vedla, bylo, že samotné čínské úřady se na vrcholu probíhajícího hladomoru mylně domnívaly, že mají zhruba o 100 milionů metrických tun obilí více, než ve skutečnosti měly. Což samozřejmě, pokud si chcete řešit nějakým způsobem hladomor a myslíte si, že máte o tolik víc obilí, než máte, tak je to jako značný problém. A je samozřejmě jako velmi obtížné si představit, že by se něco takového mohlo stát i v zemi, kde probíhají svobodné volby a která má nezávislý tisk. A v Číně prostě centrální vláda
ona nečelila žádnému tlaku médií, nebyla kontrolována opozicí, a nebyla tam žádná možnost, jak by se k ní vůbec jako pravdivé informace o tom, co se v té samotné zemi děje, dostaly. A toto můžeme právě třeba ten Amartya Sen, tak on Čínu do značné míry srovnává s Indií, která byla jako ještě chudší, jak už jsem řekl, a kde velký, poslední velký hladomor nastal v roce 1943, kdy byla země ještě pod britskou nadvládou. A on říká, že přestože Indie v té době a v podstatě v průběhu celého 20. století, druhé poloviny 20. století, jako nebyla rozhodně vzorová demokracie, která byla to demokracie, která měla ohromné množství dysfunkcí a nebyl to stát ani ekonomika, která by byla nějak jako velmi funkční, tak i to málo, to, co v Indii platilo, stačilo k tomu, aby tamní vlády jako vždycky hrozícímu hladomoru včas předešly. A to je něco, co právě v Číně vůbec nebylo. A tady to bude taková zajímavost. Protože v roce 1962 pronesl tady sám velký Mao před několika tisíce členy strany prohlášení, kde si jako problém svého režimu a problém toho, že způsobil desítky milionů zemřelých, uvědomil. A protože je to taková perlička, tak já si dovolím ocitovat teda i velkého Ma. A on řekl, bez demokracie nemáte představu o tom, co se děje dole. Situace je nejasná. Nejste schopni shromáždit dostatečné názory ze všech stran. Nemůže existovat komunikace mezi horní a dolní částí společnosti. Vedoucí orgány jsou závislé pouze na jednostranných a nesprávných podkladech pro rozhodování o problémech. Takže je obtížné vyhnout se subjektivismu. Je nemožné dosáhnout jednoty porozumění a jednoty jednání. A je nemožné dosáhnout skutečného centralismu. A je to samozřejmě jako velmi paradoxní, že člověk, který způsobil smrt desítky milionů lidí, tak později před členy strany to tímto způsobem jako přizná a je to zvláštní. I když se ale podíváme na ten Maův citát, na ten Maův výrok, tak on se pořád týká jenom problému toku informací. To znamená, že centrální vláda nahoře prostě nevěděla, co se děje dole a nebyla schopná ty informace získat a nebyla schopná s těma informacemi efektivně pracovat. Je to klasická ukázka selhání centrálního plánování. Ale Mao tady to, co on vynechává, tak je samotná motivační role demokracie, která nutí vládce, aby i v případě, že mají dostatek informací, tak aby se pokoušeli pohromám předcházet, a to ideálně nějakým efektivním způsobem. Tady teda vezmu ten, v tom střetu nějaké jako demokracie a určité jako autoritarismu, tak je klíčová práce Karla Poppera, Otevřená společnost a její nepřátelé, kde vlastně Karl Popper popisuje střet dvou různých společenských uspořádání, společnosti otevřené a společnosti uzavřené, přičemž ta společnost otevřená, to je jako, jsou různé verze demokracií jako v průběhu historie a ta společnost uzavřená jsou naopak jako verze autoritarismu, to je verze absolutistických monarchií a to je možná i verze jako budoucí digitální totality, která nastane v Číně 21. století. A ten základní argument, který se do značné míry projevil i v případě velkého čínského hladomoru a dalších, tak on to vystihl už Perikles. A tady to můžete vidět, jeho citát. A že přestože pouze málo může vládnout, přestože pouze málo může řídit správu věcí veřejných, tak my všichni jsme schopni to posoudit. A to je argument, který je celá klíčový, protože
Samozřejmě jako ne všichni v demokracii by byli schopni předcházet hladomorům, nebo předcházet epidemiím, nebo dělat ty dobré věci, nebo pokoušet se ty politiky dělat jako co nejlíp to jde, ale my všichni jsme jako schopni to soudit. Takže v momentě, kdy vidíme, že vláda jako zcela selhává, kdy chybí jako miliony tun obilí, které bychom všichni očekávali, že budou, tak jsme schopni jako všichni, jako v podstatě jako úplně všichni jsme schopni se na to nějakým způsobem podívat a říct si, hele, tady ta vláda fakt selhává a demokracie je jediný systém, který nám dává možnost tu vládu, která takhle selhává, odvolat. Takže to, k čemu Karel Popper v návaznosti na Perikla a na další dochází, je, že v podstatě nedává vůbec žádný smysl se například ptát v demokracii, jako kdo nejlepší by měl vládnout a jaké jako nejlepší politiky my bychom měli jako přijímat a obsahovat. Protože taková otázka je scestná a možná zdové tak jako odpovědím typu, že vládnout mají ti nejmoudřejší a nejvznešenější, což může být třeba tady jako zobrazený Mao Tse-tung. Ale že správná otázka je, jako v momentě, kdy my jsme všichni schopni posoudit ty lidi, kteří vládnou a ty veřejné politiky, tak jak nastavit ten systém tak, aby byl schopnej ty nefunkční politiky a ty nefungující vládce a ty špatné veřejné politiky jako včas odstranit. A to je podle mě jako argument, který jako do dnešních dnů je extrémně silný, a který by měl být jako velmi často připomínaný, protože vystihuje podstatu toho sporu mezi jako demokraciema a autoritářskýma společnostma ve všech, jako v průběhu historie. Protože já jsem se do značné míry věnoval té historické části, tak teďka bych se ještě v podstatě velmi rychle, než se dostaneme tam na dotazy a nějakou diskuzi, podíval do současnosti. A to právě, jak asi jste pochopili, tak to bych se zaměřil na koronavirovou krizi a na současnost. Protože, jak všichni víte, pokud teda nesledujete fake news a nesledujete různé všechny alternativní pravdy a světy, tak koronavirus, který doslova zaplavil celý svět, tak se poprvé objevil právě v Číně, a to ve městě Wuhan. A to, co jedna studie, která mě v tomto kontextu velmi zaujala, byla studie University of Southampton. A oni tvrdí, že pokud by Čína sama sobě i světu přiznala možná rizika a možnou hrozící epidemii o pouhý týden dříve, než tak ve skutečnosti učinila, tak bychom dneska mohli mít o 66% méně nakažených. A pokud by to zvládla o 2 týdny dříve, tak bychom jako teoreticky mohli mít až o 86% méně nakažených. A pokud by to Čína udělala zhruba o 3 týdny dříve, tak by dneska světová pandemie vůbec nemusela existovat. To znamená, že protože by šíření viru kleslo až na 95%. A toto, co se stalo s koronavirem, tak není nic nového, protože v Číně už velmi podobná nemoc před 17 lety byla, jmenovala se právě SARS, a úplně to stejné, co jsme mohli sledovat na jednání Číny dneska, v současnosti, tak úplně to stejné šlo sledovat před 17 lety. A to, že se ten virus rozšířil už před těma 17 lety do mnoha částí světa, tak bylo do značné míry způsobeno právě tím jako špatně nastavenými incentivami v rámci jako čínské vlády a v rámci jako tamních vlád regionálních. Protože samozřejmě jak dnešní koronavirus, tak SARS před 17 lety se u čínské úřady nejprve snažili zatajit, například tím, že perzekuovali doktory, kteří o tom chtěli mluvit, což šíření nemoci jako velmi a velmi pomohlo a velmi usnadnilo. A ta otázka je, samozřejmě se můžeme ptát, proč to vláda a úřady dělaly,
proč je nezajímalo zdraví lidí. A ono samozřejmě jako zdraví lidi do určité míry zajímalo, ale mnohem důležitější byla jejich reputace. A samozřejmě hrozící epidemie může jakoukoliv reputaci velmi snadno ohrozit a dává vám to, pokud máte tu možnost, tak vám to dává velmi silnou incentivu využít ty nástroje, které máte k dispozici, abyste takové informace, abyste je cenzurovali. Takže prostě pokud se objeví doktoři, kteří chtějí šířit do světa, že tady je neznámý virus, že hrozí epidemie, tak to těm doktorům jako zakážete a pokud ty doktoři mluví dál, tak se jich zbavíte. Je to v podstatě z pohledu autoritářských států je to zcela racionální, protože pokud lidé neví, že existuje problém, tak problém neexistuje a zbytek vy si vlastně dokážete velmi efektivně ohlídat. A prostě, abyste byli schopni nějaký problém řešit, tak samozřejmě musíte nejdřív jako vůbec dát najevo a vůbec říct si, že problém existuje a že vy ho nemáte pod kontrolou. Což je něco, co autokratické režimy jako velmi nelibo přiznávají. A není to případ pouze hladomoru, není to případ pouze jako koronaviru nebo SARSu. Úplně stejně to bylo na případu Černobylu na Ukrajině, tedy jako ve Sovětském svazu. Opět jako vybouchne vám jedna elektrárna, ale první věc, co vy jako máte potřebu dělat, není ten problém řešit a informovat svět o tom, co se stalo a tu informaci ututlat, aby o ní vůbec nikdo nevěděl. Takže necháte jako i několik dnů potom chodit lidi na houby a nechat je se radovat, jak mají krásnou smaženici, přestože to je jako kompletně radioaktivní. Tady bychom to trošku ještě aktualizovali, tak přesně tento stejný schéma, který jsem se tady pokoušel celou tu přednášku popsat, tak nastalo například i v Turkmenistánu, který prostě epidemii koronaviru vyřešil tím, že slovo koronaviru zakázal. A samozřejmě, když je slovo koronaviru zakázané, tak žádný problém není a nikdo nemusí se čokoliv obávat. A velmi podobný byl scénář v Bělorusku, kde tamní prezident Lukašenko dlouhou dobu například doporučoval léčit tuto nemoc česnekem a cibulí, hrát hokej a pracovat. Což asi jako není úplně v souladu de lege artis se současným vědeckým a lékařským poznáním, na čem bychom se asi shodli. A můžeme to sledovat nejen v Turkmenistánu, nejen v Číně, ale i v současném Rusku, kde právě dneska jsem čet článek jak na Echo 24, tak na Novinkách, že už třetí lékař v Rusku po stížnostech kvůli koronaviru záhadně vypadl z okna. A jsou to právě jako lékaři, kteří se stěžují na nedostatek pomůcek a na to, že na tamní zdravotnictví nefunguje, kteří tímto způsobem mizí a náhodně vypadávají z okna. Což samozřejmě jako nemá žádnou spojitost. Tak tato přednáška jako do značné míry byla o Číně, tak já bych tu chtěl i skončit. A teďka to bude znít možná trošku zvláštně, ale pozitivně. Protože to, co například případ doktora Li a doktorky Fan a dalších, to, co Číně ukázali a mnoha čínským obyvatelům a akademikům a ostatním, bylo, že ta země jako kvůli absenci svobody slova do značné míry jako hodně trpí. A to, co nastalo v současné době, je, že čínští veřejní intelektuálové poprvé od roku 2012 se ozvali a požadují po čínské vládě větší svobodu projevu a určitě jako víc demokratizačních prvků. A to právě napsali otevřený dopis čínských občanů a přátel Číny čínské vládě, kde toto adresují. A například profesor Tang z jedné čínské univerzity, tak on tento dopis a tuto čínskou snahu popsal následujícími slovy, a tady bych se zase dovolil citaci.
Kdyby se slova doktora Li nepovažovala za fámy, kdyby každý občan mohl vykonávat své právo na vyslovení pravdy, nebyli bychom v takovém zmaru a neměli bychom národní katastrofu s mezinárodním dopadem. Čímž to jako do značné míry podle mě jako vystihl a krásně zakončil tuhle tu přednášku. Tak jo, tak já vám děkuju za pozornost. Byla to zhruba... Já tady si vypnu sdílení, jestli se mi to podaří a koukneme se. Jo. Koukneme se teda do chatu. Jo, tak já bych to asi udělal tak, myslím si, že se mi podařilo teda odpojit prezentaci, takže byste ji už neměli vidět. A já bych se v nejbližších jako pár, uvidíme, kolik těch dotazů bude, tak bych se na ně podíval a případně, kdybyste chtěli něco říct, tak asi i taková možnost existuje, pokud vás teda nescenzuruju, což mi jako současné nastavení té přednášky umožňuje. Jo, tak první otázky jsou ohledně nahrávání, tak to není. Jo, tady tak první otázka, nebo takový komentář času 19.30, že ten napsal Matěj Krátký a zní, spojitost hladomoru s totalitou mi nepřijde úplně zřejmá. Závisí přeci na podnebí a populaci země. To je samozřejmě pravda, ale jako tenhle argument nejvíc platil historicky. To znamená, prostě pokud v 15. století na určitém malém regionálním místě došlo jídlo, tak prostě jako hladomor tam postihl všechny a nedalo se s tím vůbec nic dělat. Ale tahle jako regionálnost minimálně v té druhé polovině 20. století, což je čas, kterýmu jsem se jako já tady věnoval a který ten Amartya Sen řešil, tak tyhle si argumenty už jako příliš neplatí. Protože i pokud tam ta, což ukazuje například srovnání těch čtyř zemí, že i pokud v určité lokalitě prostě ta produkce je extrémní, tak i tak se to dá jako velmi snadno řešit. A pokud se to jako nedá řešit skoro nijak, tak lze požádat o mezinárodní pomoc, která tam jako potřebné potraviny jako s největší pravděpodobností doplatí. A samozřejmě jako ten výrok Amartya Sena, tak on není úplně jako nespochybňovaný, ale ono to vždycky závisí na tím, jestli vám stačí ta demokracie jako čistě jako formálně nastavená, to znamená, že si jako odškrtnete, ta jako volby tam existují, jako jedny média, které jsou plus minus jako nezávislí, by tam mohly být a tak, anebo jestli tu funkčnost berete i nějak materiálně, a já si myslím, že ten Sen to právě bral i jako trochu materiálně, ale například na té Indii ukazoval, že i jako velmi málo funkční demokracie s velmi velkou populací a s rizikovým podnebím, takže to prostě zvládla. A další komentář, který se toho nějakým způsobem týká, tak je od Anči Omloufový. Ta napsala, to je ale za předpokladu existence, dostupnosti moderních technologií nebo tisku. A za mě tady otázka, jak moc jsou tyhle myšlenky nadčasové, jak se budou dále měnit s vývojem technologií. A jako samozřejmě, ale já říkám, ta přednáška se víceméně týkala doby od druhé poloviny 20. století, protože ty hladomory a krize předtím byly trošku, jako ta situace byla jiná. A ta dostupnost moderních technologií, tady, jak se to bude měnit v budoucnu, tady záleží. Protože ono to asi může jít jako oběma směry, a to jedním směrem, že ty technologie sice umožní mnohem jako větší
možnost šíření těch informací, ale zároveň tím, jak je to centralizováno skrze jako několik málo platform, tak to taky umožňuje mnohem jako efektivnější cenzuru. Takže tady vlastně souhlasím, že se jako uvidí a že budoucnost je nejasná. Ondřej Šuc tak napsal, takže je to funkce toku informací nebo autokratičnosti režimu? No ono je to, doufám, že jsem jako mi podařilo vysvětlit, že to je oboje. Že tam jako klíčový problém je tok informací, protože na to, co ukázala ta Čína na přelomu 50. a 60. let, bylo, že v podstatě oni neměli ty informace vůbec, ale zároveň, kdyby měli ty informace, tak oni by pravděpodobně stejně neměli žádnou incentivu s tím cokoliv dělat. Takže ono to jsou spojené nádoby. Prostě jako, pokud máme autokratický režim, kde neplatí ten základní poprův argument, že jako největší nevýhodou autokratického režimu je, že nemůžeme míru milovně odvolat toho vládce, tak on má, i přesto, že on bude mít k dispozici ty informace, tak bude mít jako velmi malou motivaci s tím cokoliv dělat. A pokud budeme mít jako neautokratický režim, který ve státě, kde lze vládce odvolat a ve státě, kde existuje svoboda projevu a svoboda tisku a kde se ty informace mohou šířit, tak on velmi rychle dostane jako znepokojivé informace o tom, že se v určité části země něco děje, což je přesně to, co se nastalo v té Indii, a on bude mít velmi silnou až extrémně silnou motivaci s tím čas něco udělat, pokud toho bude schopen. Takže, protože jinak by ta veřejnost poznala, že ta politika je vadná a že ten vládce je špatný a oni by ho odvolali. Nebo minimálně by pravděpodobně prohrál budoucí volby. Takže jsou to spojené nádoby. A Ančan opět napsala další komentář. A kdyby autokratické režimy byly ochotné o problémech informovat, a není tahle nelibo zakořeněná v nějaké soutěživosti s demokraciemi? Podle mě to, co ukazuje ten CEN, například v těch svých studiích je, to, co ukazují všechny ty případy i ze současnosti, tak je, že autokratické režimy jako nikdy nejsou ochotné o problémech informovat. Jako nikdy se... A oni i když informujou, tak jak to krásně vidět na současné Číně, tak ona dává informace, kterým v podstatě nikdo nevěří, protože ty informace jsou jako budou do značné míry zkreslený. Protože prostě pokud nastavíte svou zahraniční politiku v režimu, že všechno je vaše propaganda a že vaším cílem je vypadat skvěle před světem, vypadat skvěle před ostatními státy, chcete jako... nechcete, jako, aby se vůbec rozšířila informace, že nějaký virus od vás jako přišel, pak falšujete zprávy o tom, jak skvěle tu epidemii zvládáte, potom falšujete zprávy o tom, jaký jsou počty nakažených, a tak vám jako, jo, nikdo vám prostě nevěří. A protože ta vaše motivace je jako jiná, než jako chránit zájem vašich obyvatel, chránit zájem těch lidí. Vaší primární motivací je chránit zájmy ty vládnoucí vrstvy a toho samotného režimu. Takže jestli to nějak takhle dává smysl, tak doufám, že jo. A poslední teda komentář taky od Matěje Pilera, a ten napsal. K úvodu o konci dějin, návratu dějin, myslíš si, že období odpádu Sovětského svazu a východního bloku až přibližně do dnešní doby 10. let 21. století bude v budoucnu bráno podobně jako meziválečné období mezi světovými válkami? Jsme na prahu začátku druhé studené války. Je podle tebe nějaká šance, že se z Číny a Ruska stanou fungující demokracie? To jsou skvělé otázky. A samozřejmě jako předmětem těch otázek je do značné míry budoucnost, takže je strašně těžký odhadnout, co se bude dít. Ale jako podle mě dění v současné Číně je
jako i v kombinaci s tím, jako jaké problémy řešíme my v Evropě, jaké problémy se řeší ve Spojených státech, tak je to něco, co, čeho, jako čeho bychom se měli podle mě znepokojovat. Protože jako mně přijde, že v posledních třeba 20 letech, 30 letech, tak jsme to všichni brali tak, že tady byla jako určitý model západní demokracie, který jako převažuje, klíčovou roli hrály Spojené státy a všechny ty ostatní režimy byly do značné míry v defenzivě a nebo neměly jako žádný podstatný vliv. A to je něco, co se s příchodem Xi Jinpinga jako do značné míry změnilo, takže Čína jako začíná být ten, kdo v té celosvětové politice získává jako značný vliv. A to například i skrze OSN a skrze mnoho mezinárodních organizací. Takže jako současný vliv Číny například ve WHO je podle mě jako krásnou ukázkou toho, jak oni vlastně poctivě budují svůj vliv i na půdě těchto mezinárodních organizací. To, jak Čína do značné míry jako kolonizuje Afriku a jako další rozvíjící se státy, tak to je něco, co se jako dlouhodobě ví. A Čína jako má ještě jednu výhodu, že když se podíváme na nějaký jako technologický rozmach, tak ona je jako společně se Spojenými státy v podstatě jako na vrcholu nějaké jako vývoje umělé inteligence a vývoje nových technologií. To znamená, a ty nové technologie jsou pro ní vlastně jako klíčové pro to, aby jí to vůbec tu digitální totalitu umožnilo vyřešit a umožnilo nějakým způsobem vytvořit. A to, co lze sledovat vůbec jako v samotné komunistické straně Číny je, že jako v posledních desetiletích ta Čína hodně jela na ekonomický progres a na nějaký jako liberalizaci biznesu a přibližování se k západu, ale to je něco, co v současné době tam v podstatě jako není. A postavení Xi Jinpinga se spíš jako blíží postavení velkých men historie a on sám sebe do značné míry jako vyjevuje trošku jako poloboha. A což samozřejmě i takové jako mocenské ambice je jednoho člověka jako jsou velmi nebezpečný. A samozřejmě jestli to má nějaké řešení, tak jako setkal jsem se s názorem poměrně jako erudovaného člověka, který se Číně věnuje dlouhodobě a on říkal, že jako to řešení není externí, jo? Že my si nemůžeme myslet, že bychom Čínu jakýmkoliv způsobem do něčeho dokázali dotlačit, ať vojenský, politický nebo takhle, že to v podstatě jako nejde. Že ta jediná cesta tak je skrz v Číně samotné. A to i jako mezi členy jako komunistické strany, kde mnoho liberálů existuje. Ale ten stejný člověk říká, že to je trošku rizikový a že ten vývoj není úplně dobrý, protože spousta těch liberálů i v té komunistické straně Číny tak nemají takovou moc, jakou měli kdysi a ztrácí na důležitosti. A zároveň je otázka, jak se k tomu postaví ta čínská mladá generace, který ten režim jako taky do značné míry jako poskytuje mnoho výhod a benefitů, a to hlavně ekonomických. Takže jako hodně to bude záviset na tom, co se stane v samotné Číně a v samotné komunistické straně. Ale ještě teda jedna poznámka od toho stejného člověka, kterého tam teda nebudu jmenovat tady, takže to, čemu se Čína do značné míry vrací, tak je i například jako konfucianismus, že oni jako nestaví to, a už ani jako dávno to nestaví na klasických komunistických autorech, ale že se snaží i do toho svého režimu a do té své etiky vníst třeba trochu konfucianismu, a že jedním základním pilířem, který ten konfucianismus jako v té dlouhé tradici Číny uplatňoval, bylo, že pokud vládce dělá něco špatně, tak je morální povinností jeho poradce mu to říct. Což je něco, co by se mohlo, pokud jako ten konfucianismus
Číňani budou brát vážně, tak je něco, co by se mohlo být teď jako velmi důležitý, že všichni ty poradci a ministři Xi Jinpinga, takže mu to prostě řeknou. Ale asi se na to nedá úplně spolíhat a nevím. Ale jako myslím si, že kdo chce nějakým způsobem pochopit současnost a pochopit to, kam směřujeme, tak bez toho, aniž by se věnoval Číně a aniž by jako tušil, o co v Číně jde a co se tam děje, tak nemá šanci, protože ta země je zcela klíčová. A zároveň Čína je, a zároveň ono se to jako dost objevuje třeba jako v evropských politikách a i v úvahách jako hodně vzdálených třeba k evropskému soutěžnímu právu. Jo, že to, čeho se třeba Evropská komise v současné době hodně bojí, je, že krize povede k tomu, že jako velké evropské firmy budou skoupený čínským státem skrze čínské společnosti, které mnohdy vlastní armáda a tak dále. A Evropská komise, jako velmi nedávné, tak ona například umožnila členským státům, aby skupovali velké jako evropské firmy, právě jako před tím, aby ty firmy ochránily před převzetí ze čínské strany. A zároveň jako jsou jako velké otázky, do jaký míry je skupování evropských firm a amerických firm nějak jako centrální plán čínské vlády a do jaký míry jde pouze prostě jako o business a tak dále. Takže jako myslím si, že tohle téma je velmi zajímavý ze všech úhlů pohledu. Tady je další komentář zase od Aničky. Nebo naopak za problémy budou obviňováni poradci a ne sám vládce. Jo, to je samozřejmě jako taky se může stát. Tady možná to, co podle mě by jako dávalo smysl, tak jako spousta západních intelektuálů, například Roger Scruton a další, tak v momentě, kdy byl jako v Česku a v dalších zemích východního bloku, tak kdy tady vládnul komunismus, tak oni sem jezdili a nějakým jako aktivním způsobem podporovali místní disent a ten z toho potom jako extrémně těžil. A je otázka, jestli by ty západní země, když už nemají jako žádnou mocenskou a žádnou moc jako reálně tu Čínu někam donutit, jestli by jako nestálo za to zvážit nějak jako zkusit podporovat tu čínskou občanskou společnost a ten čínský disent nějakým podobným způsobem, ale samozřejmě jako ve státě, který může vás sledovat na každém rohu, kde jsou kamery v podstatě všude, tak je to o dost těžší než jako v zaostalým technologicky zaostalým komunistickým Československu, kde jste si jako ještě mohli dělat, co chcete. A další dotaz je od Dominika Farhana. Pokud by došlo k další studené válce, jakou roli očekává, že by mi hrálo Rusko? No, to je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Jako těžko říct. Já si myslím, že Rusko je jako out, jo? Že Rusko minimál, že ono na to mít nebude, aby se stalo nějakou jako mocenskou velmocí. Myslím si, že prostě technologicky to je nastavený jako v současnosti době tak, že ten, kdo má možnost jako technologicky něco určovat, tak jsou Spojené státy a Čína a trošku jako v závětří Evropa, ale ta ještě pořád taky. A to Rusko je podle mě jako technologicky out. A je pak jako otázka, jestli oni, samozřejmě oni můžou jako se přiklánět k Rusku v té politice, ale jestli oni v tom nebudou sami vidět ohrožení. Protože přece jenom jako Evropská unie je ještě do značný míry jako solidní partner, od kterého jako příliš hrozeb, jako přiznejme se, nehrozí. Ta Čína by na to Rusko mohla mít jako mnohem silnější páky. A jako otázka, co Vladimír Putin vlastně udělá a jak on se k tomu postaví. Protože v podstatě on může vidět jako v Číně ještě ohrožení sama sebe a je otázka, jestli to bude chtít přispustit. Ale o Rusko se asi taky hraje, no, jako, ale je to otevřený. A teda, jestli... Věřím, že teda už asi nejsou žádný dotazy a už se pomalu tak jako pomalu opouštíte tuhle přednášku.
Tak já bych vám v tom případě teda poděkoval. Jsem rád, že vás to téma zaujalo, že jste si udělali ve středu večer čas. A i děkuju za komentáře, který byl jako velmi relevantní a myslím si, že velmi dobrý. A už můžeme společně jenom doufat, že budoucí Discover teďka v létě proběhne a že se tam všichni nějak zase potkáme. Tak jo, tak já se loučím.